po měsíční pauze jsme konečně na domácích závodech v Mostě, na který jsme se všichni těšili a myslím si, že i fanoušci, kteří nám vždycky, když je krásné počasí, tak jich vždycky přijde spousta a letos prý bude jako extrémně hodně, tak se na to těším, protože když slyším, jak mi fandí, tak mě to vždycky povzbuzuje a snažím se o to víc tomu druhému ujet. V šampionátu si teďkom stojím na třetím místě. Na Antonia Albaceteho mi chybí, myslím, 8 bodů, takže takový cíl je ho zkusit tady přeskočit. Yeah, lovely day here in Most. After a big summer break we've all had, and the team have done rebuilding my truck over the break. And let's see what we can do at the home race for the Bagheera Racing team here. And we hope to have an enjoyable weekend. Startu si myslím, že jsem bojoval s Jochenem v první šikaně. V těch prvních dvou kolech to má trošku rychlejší, ale potom ke konci už jsem zase to měl rychlejší. Já zkoušel jsem ho dotáhnout, lehce jsem ho dotáhl, ale na to předjetí to nebylo, takže myslím si, že druhé místo na domácí půdě můžu být spokojený a uvidíme, co bude dál. Race 1 here in Most was not what I was expecting. Yeah, it was very, very close fighting. Every lap there was either an overtake or a back overtake, and finishing in first position on the road, and how we had a 5-second penalty with some contact on the circuit, which left us with a fourth position, which not the best idea for us and the team, but hey, we have race two to look forward to, and 3 and 4 on Sunday, so let's just hope the second race and also the races tomorrow will be good. Hlavně čeho jsem si dneska všimnul, což bylo velmi zábavné, bylo, když jsem v zavájecím kole v hlavním závodě najížděl do první šikany a podíval jsem se doleva na to hejno těch fanoušků, tak jsem si všiml, že tam bylo vždycky Lacko, takže vždycky Most. Povedl se mi start, ze 7. místa jsem se dostal až na 3. Pak jsem, jak se říká, číhal za Renem, který vedl, a Antoniem, který byl druhý. Čekal jsem, jestli jeden z nich neudělá chybu, že bych se tam zkusil nějak prodrat dopředu. Bohužel se mi to nepodařilo, protože chybu neudělali. Snažil jsem se to vypočítat na poslední kolo, což se povedlo. Zaútočil jsem na Antonia, byl jsem vedle něho v pasáži Matador, jak se říká. Ale pak jsem to zvážil, protože opravdu se jedná vždycky o jeden bod v handicapovém závodě a bylo tam velké riziko. Radši jsem trošku ubral a jel jsem si pro třetí místo. It was a hard one. We started far back in the grid, but we fought throughout the whole race and finished in second place. So I can't complain. Good points on the table, but would have been nice to have a lot of points more than truck number 64. So we'll see what we can do. Tak v rámci projektu Bagheera Academy vlastně jsme se domluvili s Mikou McKinnonem, že tady v Mostě na domácím závodě vyzkoušíme nasadit 3 auta, protože bychom příští rok chtěli jet plnohodnotně celý šampionát se 3, takže jsme chtěli vyzkoušet, jak moc to zatíží naši infrastrukturu, a je to taková po 14 letech premiéra mít tady v Mostě zase 3 auta, tak uvidíme, jak to dopadne. Nedělní den začal krásně, bylo velké teplo, vypadalo to nadějně, protože ve warm-upu jsem byl první. Přišla předstartovní procedura, kdy je vždycky ten pre-grid, kde můžou všichni fanoušci, diváci přijít se podívat na startovní rož. A v ten moment zapršelo a jak jsem startoval, tak znova začalo pršet. A od té doby už to byl ten samý koloběh, závod se zastavil, čekalo se dlouho, závod znova pustili, zase se zastavil. No, musím říct, že za celou dobu toho našeho závodění jsem ještě tohle nezažil, aby nám takhle jakoby zatočili s kartama. Nastavení auta nesmíme dělat, protože bylo vydaný zákaz takovej, že to auto stojí jakoby v parkfermě a v tu chvíli se vlastně na něm nesmí nic dělat.
takže ani na startu se nesmělo nic dělat, takže je to prostě taková patová situace. Sedíme, čekáme, jezdíme sem tam. Za mě, já si myslím, že úplně zbytečně zrušený dva závody a obrovská škoda pro fanoušky, pořadatele, pro všechny, co se na tom závodě tady podílejí, protože track racing všeobecně patří k nejbezpečnějším závodům vůbec napříč celým motorismem a nejvíc na tom jsou tratní diváci, kterým bylo obrovský líto, protože tady absolvovali v deštivém počasí a fandili a chtěli vidět kluky závodit a bohužel nemohli. Teďko máme 6:05 večer a bohužel FIA sdělila, že další závod už se nepojede. Myslím si, že bylo pár šancí ten závod dojet, aspoň ten první. Bohužel to nedopadlo, takže děkuji všem fanouškům, že přišli a hlavně, ať to příští rok nevzdávají, když uslyší třeba, že by mělo zrovna pršet, tak myslím si, že příští rok to dopadne lépe. Thank you.